Milí přátelé, máme 11. květen, máme za sebou svátek práce, svátek osvobození, před námi je neděle matek, 1. června den dětí, třetí neděli červnovou svátek otců, čili svátky rodiny. Nedávno jsem dostal toto tričko s potiskem, na něm jsou vyobrazeny různé role, které člověk může v rodině zastávat. Ten strom s těmi větvemi mi připomíná Ježíšovo podobenství, ve kterém říká, že on je vinným kmenem a my jsme těmi větvemi, ratolestmi. Přemýšlím o tom, co znamená to Ježíšovo slovo, že ty ratolesti potřebují pročistit a ořezávat. Říká, že jeho slovo je to, které tu čistotu do toho života, do té větve konkrétní vnáší. Zkusme přemýšlet o tom, co v našich rolích, které zastáváme ve svém životě, by bylo potřeba pročistit, ořezat, čeho se zbavit. K čemu nás vedou role, které nám byly svěřeny? Kež ty svátky, které budeme slavit, slavíme s určitým sebezbytným dotazováním se: Pane Bože, pomoz mi, abych ve své roli napáchal čím, jak nejméně škody, abych prospíval, abych byl větví, která je nosná, která je plná života, která z tvého slova se očišťuje a pročišťuje. A předávejme tento dar života a dar rolí životních také našim dětem. Zkusme být lepšími otci, dědečky, babičkami, maminkami. A zkusme ve svých modlitbách, nejen tuto neděli, ale v těch dalších svácích, myslet nejen na ty, kterým se v životě ty role podařilo zvládnout, ale modleme se třeba i za ty, kteří v nich selhali, aby našli znovu tu cestu k životu, který je pročištěn, který je plný plodů, který se Pánu Bohu líbí.